Dobrý den, přátelé. Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme takto. V každé válce selže. V každé jsou upravována fakta podle toho, kdo je předkládá. Problém ovšem nastává pro obyčejné lidi, kteří mají omezení nebo žádný přístup k alespoň trochu objektivním spravodajstvím. A pokud ještě navíc funguje cenzura, tak je na slunce jasné, co se stane. A vzhledem k tomu, že v této zemi si už dlouho nikdo nedělá iluze o tom, jak fungují a komu slouží média ovládající mainstreamový prostor, není na škodu poslechnout si nebo přečíst něco z druhé strany. A pak zapojit vlastní mozek, nebýt ovcí a pokusit se v tom trochu orientovat. Zvláště když je vám servírováno to, co se jeví jako naprostá schizofrenie. Budeme tedy jako součást EU podporovat Palestinu strojnásobením finanční pomoci, ale současně stojíme neochvějně za Izraelem. A tak, aby si o tom každý mohl přemýšlet do sytosti, je tu článek z Orientáreví, jehož autorem je Eric Coyce. Titulek Jak New York Times lže Vzhledem k tomu, že v mezinárodních otázkách New York Times systematicky lže, aby podpořil vládu USA proti všem vládám a dalším, které chce americká vláda zlikvidovat nebo svehnout, jako například v Sýrii, Libii, Iráku, na Ukrajině před americkým pučem v roce 2014 a v Palestině, bude zde analyzován pouze jeden příklad, aby se ukázala obecná metoda, kterou klame své čtenáře. Nicholas Kristoff je součástí amerického establishmentu deníku New York Times, stejně jako kdokoliv jiný, kromě rodiny, která noviny vlastní, a pracoval v něm 39 let na mnoha pozicích, mimo jiné jako ekonomický reportér, vedoucí redaktor nedělních vydání a nyní jako sloupkař. Stejně jako jeho přítel Bill Clinton a mnozí další na nejvyšších místech americké vlády, byl Rodesovým stipendistou studujícím na Oxfordu, kde byli jen spoustraníci podporující americký a britský imperialismus a podporu CIA a MI6, jakož i dalších agentur pro změnu režimu, převratem nebo jinak invazí, za účelem šíření v uvozovkách demokracie, Impériem USA a Velké Británie, které zahájilo svou kontrolu nad Amerikou 25. července 1945 a které od té doby pokračovalo v rozšiřování tohoto Impéria s výjimkou posledních dvou prezidentství JFK. Je to demokracie? Žádné Impérium nemůže být demokracií, protože jeho vazalské národy nebo kolonie. Uvozovkách spojenci jsou podřízeny imperiálnímu režimu a jsou vlastně jeho otrockými národy. Rodezismus, běžně nazývaný neokonzervatismus, je tedy stejně jako každá jiná imperialistická ideologie diktaturou, nikdy ne demokrací. Americké impérium se však propaguje jako šířící demokracii. To je její značka. Část Rodesovy doktríny zavedli po Rodesově smrti v roce 1902 jeho stoupenci, kteří v sionismu spatřovali příležitost, jak využít židy kontrolovaný stát na Blízkém východě jako zázemí pro sebe. Aby mohli pokračovat kontrole arabských států poté, co nad nimi skončí přímá kontrola Británie. Když americký prezident Harry Truman 25. července 1945 Přijel radu jak prostého imperialisty generála Eisenhowera, tak angažovaného rodezistického imperialista Winstona Churchilla, aby americká vláda převzala kontrolu nad celým světem, protože jinak ho ovládne Sovětský svaz. A že to vlastně byla lež, vyšlo najevo poté, co režim Spojených států a Velké Británie tajně pokračoval ve studené válce na své straně. Poté, co ji Sovětský svaz v roce 1991 na své straně ukončil. Kristofů zvláštní dvou sloupek z 28. října nesl titulek Přeplácíme cenu za hřích, který jsme nespáchali. Citoval tam sympaticky palestince. A tento skutečný nepřítel práv palestinského lidu, tedy Kristof, tam jak v tomto titulku, tak ve svém sloupku a spravodajství v uvozovkách spravodajství, předstíral sympatie k palestincům, které Izrael vyvražďuje. Takové předstírání sympatií s oběťmi americké vlády a jejich spojenců je jeho obchodním trikem po celou dobu jeho kariéry. Pak se ale dostal ke svému skutečnému poselství, když napsal... Izrael má právo se bránit a udeřit na vojenské cíle v Gaze a na Hamas by měl být vyvíjen silný mezinárodní tlak, aby propustil svá rukojmí. Mé dlouholeté reportáže z Gazy přesvědčují, že samotným Gazanům by bylo mnohem lépe, kdyby se podařilo Hamás odstranit. Někteří američtí liberálové nedocenují, jak represivní, misogyní, homofobní a ekonomicky neschopný Hamás v Gaze nemluvě o jeho dlouhé historii teroristických útoků na Izrael. To vše vysvětluje, proč má mnoho Gazanů Hamásu plné zuby. Tito lukojmí byli vzati a jsou drženi Hamásem jako nástroj sebeobrany palestinců. Je vzkazem izraelskému režimu, vzkazem vězeňským strážcům v tomto největším vězení pod širým nebem na světě, v němž je 2,2 milionu vězňů, z nichž mnozí se v něm narodili a z nich nikomu izraelský režim nedovoluje, aby ho kdy opustil. Skazem izraelsko-americkému režimu od Hamásu, který říká, všichni rukojmí jsou v bezpečí, když zabijete nás, zabijeme my je. Válka je pokračováním politiky jinými prostředky a když vás protivník chce zabít, pak máte právo zmocnit se některých protivníků jako rukojmích. Pokud jste se do tohoto vězení narodili, platí to dvojnásob. Tato rukojmí nebudou propuštěna jinak než výměnou za určité oslabení izraelské invaze do Palestiny. Jsou to nástroje na politický aspekt války. Kristofův předpoklad, že by měl existovat silný mezinárodní tlak na Hamas, aby propustil své rukojmí, leže o tamní realitě. Jedná se o válku. Kristof, vždy falešný obhájce slabších a skutečný propagandista udržování a rozšiřování americko-britského impéria, ignoruje realitu, lže o ní a předstírá, že Hamas nemá právo se těchto rukojmí zmocnit a držet je. Jak byla ta rukojmí zajata? 7. října, nedaleko největšího vězení pod širým nebem na světě, v Gaze, slavili Izraelci na koncertě. Skupině členů Hamásu se podařilo uprchnout a zabili některé z těchto civilistů, kteří se rozhodli zůstat v Izraeli, zatímco žádnému Gazanovi jejich doživotní věznitelé, tedy izraelská vláda, nedovolí odejít z tohoto vězení, do kterého se narodilo mnoho rodičů v Gaze a všechny děti v Gaze, aby ho opustili. Tito Izraelci oslavovali svou svobodu, zatímco byli v těsné blízkosti tohoto pekelného vězení. Tito Izraelci se rozhodli tam být. Členové Hamásu to nikdy neudělali. Jak moc se tato skutečnost shoduje s tím, jak se laskavý Kristov zastává těch věznitelů a obyvatelstva, které je zvolilo? Izraelci. Nejde o kolektivní tresty, trestání všech široké kategorii a dokonce i jednotlivců, kteří jsou bez viny, ale o tuto státní válečnou výjimku z jejich zákazu. Navíc, jak bez viny vlastně byli tito rukojmí. Co se mělo oslavovat například přímo před koncentračním táborem osvětím? Nebyla tam jakákoliv oslava neslušná? Nebo je taková otázka pro vlastně rodesistického či neokonzervativního Kristofa a možná i pro jeho čtenáře příliš subtilní, než aby ji pochopil? Pokud jde o jeho tvrzení, že to vše vysvětluje, proč má mnoho gazanů Hamásu plné zuby, odkazuje na průzkumy veřejného mínění, které provedla neziskovka s izraelskou tváří Washingtonský institut pro blízkovýchodní politiku. To jsou jediné průzkumy, které jsou pečlivě navrženy tak, aby umožňovaly interpretaci, kterou pak samozřejmě ochotně poskytují, ukazující, že palestinci jsou proti Hamásu a podporují postoj vlády USA ke konfliktu. Všechny důvěryhodné průzkumy veřejného míní palestinců, a těch je hodně, ukazují zcela jasně pravý opak. Například 11. února 2020 vyšel v deníku Times of Israel titulek Průzkum 94% palestinců je proti americkému mírovému plánu. Průzkum ukázal, že podpora palestinců pro dva státy je nejnižší od podpisu dohod z Osla – 64% tvrdí, že na návrh USA by mělo být reagováno násilným palestinským povstáním. To povstání přišlo. Kristof si však jako autoritu vybral průzkumy Izraelské frontové organizace a rozhodl se ignorovat důvěryhodné průzkumy o této záležitosti. Jeho článek obsahoval mnoho vzlikavých historek, ale přehlédl skutečnou tragédii to, co se v Gaze děje. Vše se datuje od roku 1948, kdy vznikl Izrael. Zde je z obsáhlého článku Pohřbívání nagby jak Izrael systematicky skrývá důkazy o vyhnání Arabů v roce 1948 v izraelských novinách Hárec z 6. července 2019 o tom, jak izraelská vláda vyčistila a zlikvidovala tisíce klíčových dokumentů, o kterých se dodnes neví, ale některé útržky se zachovaly a toto je jeden z nich. A pak Ben Gurion stanoví jako politiku, že musíme vesnice zbourat, aby se neměli kam vrátit. To znamená všechny arabské vesnice, z nich většina byla v oblasti spadající pod centrální velitelství, většina z nich. Leftov. Těch, které ještě stály. A Tamir. Ty, které ještě nebyly obydlené Izraelci. Byla místa, kde jsme už Izraelce usadili, jako Zakaria a další, ale většina z nich byly ještě opuštěné vesnice. Levtov. Které stály? Tamir. Stály bylo nutné, aby se neměli kam vrátit a tak jsem zmobilizoval všechny ženijní prapory centrálního velitelství a během 8.40 hodin jsem všechny ty vesnice srovnal se zemí. Tečka. Už není kam se vrátit. Později Ben Gurion tvrdil, že většina arabských evakuací byla důsledkem obav Arabů, že arabské vládní orgány požadují oblast pro invazi proti židovským osadníkům, ale 11. března 2005 William James Martin napsal pod titulkem Ben Gurion Musíme vyhnat Araby a zaujmout jejich místo a doložil, že pan Ben Gurion lhal skrz zuby, abychom to řekli na rovinu. Dva ben dopisy z roku 1937 uváděli plán. V jednom z nich stálo. Povinný přesun Arabů z údolí navrhovaného židovskému státu by nám mohl dát něco, co jsme nikdy neměli, ani když jsme stáli na vlastních nohou v dobách prvního a druhého chrámu. Druhý řekl. Musíme Araby vyhnat a obsadit jejich místa a pokud budeme muset použít sílu, abychom si zaručili právo usadit se na těchto místech, pak máme k dispozici sílu. Na Amazonu je k dispozici 636-stránková kniha Institutu palestinských studií, kterou vytvořil tým badatelů pod redakcí profesora Valida Kalídyho s názvem Vše, co zůstalo. V knize Palestinské vesnice, obsazené a vylidněné Izraelem v roce 1948, která není v prodeji, je uvedeno a podrobně popsáno 418 zničených palestinských vesnic. Jednalo se o etnickou čistku. Albert Einstein a další 620 významných židovských pokrokářů se podepsalo pod dopis redakci New York Times, zveřejněný 4. prosince 1948, v němž jmenovitě odsoudili Menachena Begina jako fašistu a o jeho práci a o práci jeho nejmenovaného kolegy Icaka Shamira, který se později stal izraelským premiérem a jehož následovník Netanyahu dnes stojí v čele Izraele, prohlásili, že existuje. Šokujícím příkladem bylo jejich chování v arabské vesnici Dair Yasirn. Tato vesnice, ležící mimo hlavní cesty a obklopená židovskými pozemky, se nijak neúčastnila války a dokonce odhánila arabské bandy, které chtěli vesnici využít jako svou základnu. Dne 9. dubna 1948 zaútočili teroristické bandy na tuto míru milovnou vesnici, která nebyla vojenským cílem bojů, zabili většinu jejich obyvatel, 240 mužů, žen a dětí a několik z nich si ponechali naživu, aby se jako zajatci promenádovali ulicemi Jeruzaléma. Většina židovské komunity byla tímto činem zděšena a židovská agentura poslala za jordánskému králi Abduláhovi omluvný telegram. Teroristé se však za svůj čin ani zdaleka nestyděli, naopak byli na tento masakr hrdí, široce ji propagovali a pozvali všechny zahraniční korespondenty přítomné v zemi, aby si prohlédli hromady mrtvol a celkovou spoušť v Deir Jásinu. Dne 20. října 2023 přinesl list The Hill zprávu s titulkem Američané v drtivé většině podporují Izrael ve válce s Hamásem. Průzkum V novém průzkumu veřejného mínění provedeného Harvardskou univerzitou Cubs Harris, který sdílel The Hill, více než 80% Američanů stojí na straně Izraele v probíhající válce proti Hamásu. Průzkum zjistil, že 84% respondentů se ve válce mezi Izraelem a Hamásem staví spíše na stranu Izraele, zatímco 16% respondentů se postavilo na stranu Hamásu. Propaganda funguje, demokracie nikoli. Není jí to dovoleno. Na to se dá navázat článkem Finiana Cunninghama, jehož překlad přinesl zvědavec. Jaké to bylo být lhostejný k nacistické genocidě? Když se ohledneme za hrůzami, které napáchalo nacistické Německo, nabízí se fascinující a znepokojivá otázka. Proč a jak mohlo být tolik lidí v té době k těmto zločinům lhostejných? Po porážce nacistického fašistického režimu lidé neochvějně naříkali, že už nikdy nebude taková hrůza povolena. Částečně byl tento nářek způsoben pocitem kolektivní viny, že se tehdy neudělalo více pro zastavení systematického masového vraždění a brutality. Nuže do jisté míry se to děje znovu v Gaze, kde je 2,3 milionu lidí vystaveno tři týdny nepřetržitému nevybíravému bombardování za úplné blokády vody, potravin a dalších základních lidských potřeb. A svět to ostudně a neuvěřitelně dopouští Znovu. Tentokrát nemáme polehčující výmluvu v podobě neznalosti, nedostatku informací ze zastaralých komunikačních systémů. Masové vraždění v Gaze je v hlavním vysílacím čase. Zdá se, že Rada bezpečnosti OSN je ve slepé uličce, když se jí nedaří přijmout rezoluci vyzývající k okamžitému příměří a k urychlenému vyslání kamionů s pomocí do pásma Gazy. Tři týdny trvající masakr civilního obyvatelstva uvězněného v pobřežní oblasti, označované za největší koncentrační tábor pod širým nebem na světě, může pokračovat, zatímco se Rada bezpečnosti OSN dohaduje o diplomatických rezolucích. Při současném tempu zabíjení izraelskými vojenskými silami dosáhne počet mrtvých v Gaze brzy 10 tisíc a počet zraněných se mnohonásobně zvýší a to jsou jen násilné oběti. Bez vody a potravin s nemocnicemi zavřenými kvůli nedostatku paliva bude úmrtnost pravděpodobně ještě vyšší. Většinu mrtvých a zraněných tvoří ženy a děti, které nemají nic společného s vražděním, které ozbrojenci Hamásu z Gazy provedli 7. října, kdy zemřelo 14 Izraelců. Hrůza v Gaze je srovnatelná s nacionalistickou brutalitou ve varšavském gétu během čtyř týdnů v dubnu a květnu 1943, kdy bylo v odvetě za ozbrojené povstání odbojářů zabito přes 10 tisíc židovských civilistů. Mnoho lidí na celém světě je oprávněně pobouřeno izraelskou genocidou palestinců v Gaze. Obrovské veřejné protesty v arabských zemích i v Evropě a Severní Americe odsuzující izraelské válečné zločiny svědčí o kolektivním znechucení nad každodenním masakrováním a hladověním. Zdá se, že v desítky let trvajícím izraelsko-palestinském konfliktu nastal historický zlomový okamžik. Příliš mnoho desetiletí procházelo izraelskému režimu masové vraždění a zločiná okupace palestinců. K této licenci částečně přispělo zmatení světového veřejného mínění způsobeného sionistickým překrucováním historie týkající se nacistického holokaustu. V světu je stále jasnější, že izraelský režim je zvrácenou parodií na genocidu židů za nacistů. Od svého nezákonného vzniku jako koloniálního státu v roce 1948 je sionistický režim srovnatelně pokračováním fašistických zločinů, které na židech páchalo nacistické Německo, s tím rozdílem, že novějšími oběťmi jsou palestinci. Zdá se to neuvěřitelné, izraelský režim apartheidu konečně prohrává propagandistickou válku. Zdá se to neuvěřitelné, protože je třeba se ptát, proč trvalo tak dlouho, než se tato hrůzná pravda dostala do širokého povědomí až nyní. Mělo by být naprosto zřejmé, že jsou páchány obrovské zločiny, když vidíme, jak jsou při náletech stínány hlavy dětem, když jsou vyhazovány do povětří nemocnice když jsou zabíjeni zdravotníci a nevojnáři a když umírají děti v inkubátorech, které jsou vypínány kvůli nedostatku elektřiny. Zdá se až bizarní říci, že pachatelé takového barbarství konečně prohrávají propagandistickou válku. Jak jim to vůbec mohlo projít? Právě zde jsou západní představitelé, vlády a média součástí endemického problému. Americký prezident Joe Biden má tu nechutnou bigotnost, že tvrdí, že palestinci o oběte v Gaze lžou. Biden opakuje nehorázné lži izraelského režimu o tom, že obyvatelé Gazy přerušují dodávky elektřiny a bombardují vlastní nemocnice. Britský premiér Rishi Sunak má tu nechutnou drzost tvrdit, že obyvatelé Gazy jsou obětí terorismu Hamásu a že si přeje, aby Izrael zvítězil francouzský Macron, německý Scholz, von der Leyenová z EU, kanadský Trudeau a tak dále. Ti všichni jsou odporní apologeti a obskuranti genocidy. Všichni západní představitelé cynicky vyznávají podporu práva Izraele na sebeobranu. Zatímco Izrael denně vraždí nevinné civilisty po stovkách. Takové klamání establishmentu ze strany západních vládců, umocněné servilními západními médii, způsobil zmatek, dezinformaci a dezorientaci veřejnosti. Nejen v otázce Izraele a Palestiny, ale i v nesčetných dalších otázkách. Spojené státy zablokovaly v Radě bezpečnosti OSN nejméně dvě rezoluce vyzývající k okamžitému příměří, protože formulace návrhů nekodifikuje právo Izraele na sebeobranu. To je politikaření a krytí zločinů, zatímco tisíce nevinných lidí jsou vražděny pod deštěm bomb a umírají hlady pod troskami. Tak vypadá genocida a tak vypadá, když jí svět jen přihlíží. Pokud jste si mysleli, že to není možné, aby se to stalo, pak se znovu zamyslete, otevřete oči, je to tak. Západní média, evropská a americká média jako BBC a CNN, abychom jmenovali jen dvě, pomohla minimalizovat zločinnosti izraelského režimu a hanebnou roli spoluviníků západních států, které ho podporují. Ano, tyto sdělovací prostředky ukázaly záběry děsivého ničení v Gaze ze strany Izraelců, ale tyto sdělovací prostředky jen zřídka kdy sdělí divákům jména obětí ani to, jak bezohledné a zlé je zabíjení. Existuje systematická tendence zlehčovat zločinost násilí Izraele, podporovaného Spojenými státy a Evropou, vůči zajatému civilnímu obyvatelstvu. Srovnejte, jak nepřiměřeně a nepřetržitě západní média v posledních 19 měsících informovala o válce na Ukrajině. Podle údajů OSN zahynulo v ukrajinském konfliktu 10 000 civilistů ve srovnání s počtem obětí v Gaze za tři týdny a Rusko bylo v souvislosti s násilím na Ukrajině obvinováno, očerňováno a odsuzováno na každém kroku, přestože hlavní příčinu tohoto konfliktu lze připsat NATO vedenému USA a nacistickému režimu vyzbrojenému v Kijevě od převratu organizovaného CIA v roce 2014. Pokrytectví západních médií odráží bezohlednou politickou agendu jejich vlád. Rusko je považováno za oficiálního nepřítele, proto je mediální pokrytí nepřiměřené a pejorativní, ba propagandistické. Zatímco režim v Tel Avivu, jehož zločiny jsou kolosální a do očí bíjící, západní média v souladu s předsudky svých vlád relativně zaštiťují. Nicméně, a to je historicky významné, v metrixu kontroly myšlení se objevuje náhle a rozšiřující se závada, naprostá groteskní zločinnost izraelského režimu a institucionální spoluvina západu se již nedá utajit navzdory masivním lžím a překrucování. Lidé v západních zemích i na celém světě si stále více uvědomují genocidu, kterou údajně demokratické mocnosti páchají nejen uvědomují, ale jsou znechuceni a rozuřeni. Izraelský režim apartheidu skončil. Stejně tak skorumpované západní režimy, které se tak dlouho vydávaly za demokracie. A dále je tu Natural News a Ethan Huf. Třetí světová válka je podle předpovědí nevyhnutelná. Po každé, když se ekonomika zhroutí, globalisté rozpoutají peklo. Martin Armstrong ze společnosti Armstrong Economics tento týden publikoval článek o tzv. programu Sokrates a o tom, jak v historii úspěšně předpovídal nejrůznější věci na základě analýzy ekonomických cyklů. Podle toho, co říká program Sokrates, je rok 2023 rokem třetí světové války. Předznamenané pandemí COVID-19 a dalšími akcemi globalistických mocností, které signalizují přechod do dalšího cyklu. Jak jsme v poslední době informovali o mnoha událostech, pokaždé, když se ekonomiky začnou hroutit, zejména ty, které jsou postaveny na kaizenském modelu státních zásahů do ekonomiky a lichvářských systémech nekrytých peněz, velmoci uvrhnou svět do další katastrofické války. Stejně jako každá jiná válka, i tato povede k mnoha obětem na životech a následně k novému bohatství pro elitu na vrcholu moci. Armstrong s odkazem na program Sokrates popisuje nadcházející světovou válku jako rozvíjející se kalamitu, v níž se setkávají vlastní zájmy s hloupostí a stručně vysvětluje, jak program při vytváření analýzy toho, co se ve světě v budoucnu stane, nahlíží na celé spektrum faktorů od politiky až po válku. Jak už asi tušíte, svět je v současné době v chaosu a zdá se, že je na pokraji zhroucení, ačkoliv establishment má v ruku řadu chytrých triků, jak nevyhnutelné oddálit. Vidím svět jako v biblickém příběhu, kdy Josef řekl faraonovi, že bude sedm let hojnosti a sedm let sucha. Zněla Armstrongova reakce na jeho prohlášení o povaze třetí světové války. Tento příběh se nám snaží říci, že existuje ekonomický cyklus a je lepší s ním žít. Marx, Keynes a centrální banky se snažili ekonomický cyklus buď zmanipulovat nebo ukončit. A související, nezapomínejte, že Amerika a Západ byli na pokraji zhroucení již před nedávným konfliktem mezi Izraelem a Gazou kvůli mnoha desetiletím finančního terorismu. Což znamená, že nadcházející třetí světová válka bude sloužit jako zástěrka pro extrémní příděly potravin a další válečné hrůzy, které přijdou. Je to jen další cyklus, nebo je to konec? Před plnými deseti lety program Sokrates varoval před nadcházející ekonomickou krizí, vyvolanou kataklizmatickou událostí, v tomto případě pandemii covidů a souvisejícími výlukami. U zavírky připravili půdu pro ekonomický kolaps tím, že zabránili lidem v podnikání a práci, což způsobilo podkopání a nakonec i zničení ekonomiky, nemluvě o společnosti samotné. Podniky se zavíraly, lidé přicházeli o práci a elita si myslela, že o nic nejde, uvádí Armstrongova zpráva. Ale nedostatek potravin nebo dešť nevyřešíte zvýšením úrokových sazeb. Program Sokrates také zřejmě předpověděl válku na Ukrajině, včetně nárůstu antisemitismu a pronacismu. Podle Sokrata je to však součástí cyklu. Směřujeme ke třetí světové válce, jak počítač předpověděl. Začne v roce 2023, kdy se svět rozpadne kvůli všem starým nahromaděným napětí mezi lidmi a národy, píše se ve zprávě. Zpráva se pak podrobněji věnuje různým historickým událostem z pohledu nárůstu hněvu vůči židům, kteří byli v minulosti vyháněni z různých zemí především kvůli bankovním praktikám. Armstrong však poukazuje na to, že křesťané a muslimové se zřejmě také chtěli věnovat lichvě a jen záviděli. Závěr. Ať tak či onak. Svět se zmítá v další velké pohromě, možná pohromě, která pokud jste vyznavači biblických proroctví, ukončí všechny pohromy. Čas ukáže, co bude následovat, ale jedno je jisté. Další světová válka je na obzoru. Na řadě Niederlander Times Timmermans chce přepracovat politiku EU, přičemž je prostor pro rozdíly. Politika Evropské unie musí být vzhledem k hrozbám z několika zemí, jako je například Rusko přepracována, říká Franz Timmermans, předseda Chronlings. O tom bude mimo jiné v sobotu jednat s německým kancléřem Olafem Scholzem. Den předtím napsal na toto téma názorový článek do listu Trau, tedy věrnost. Jednota EU je dnes důležitější než kdy jindy, tvrdí Timmermans. Proto by podle něj mělo být zrušeno právo VETA, kterým může některá země zablokovat rozhodnutí. Jinak by byla Evropa paralizována postojem jediného členského státu. Navíc je třeba zapojit země jako je Moldavsko a Ukrajina, na což by se EU měla připravit. Tyto země riskují, že budou vtaženy do nestability podněcované Ruskem, napsal v článku pro TAU. Kromě toho by v rámci Evropské unie měl být prostor pro různé skupiny pracující různou rychlostí. Mohlo by tak vzniknout jádro Evropy, které by tvořily země, které se rozhodnou pro užší spolupráci. Země, které si to nepřejí, mohou sami spolupracovat ve skupině v rámci EU nebo se zapojit jiným tempem. Timmermans také zdůraznil, že vzhledem k současným válkám na Ukrajině a na Blízkém východě by se neměly vytvářet a proti sobě stavět žádné tvrdé fronty, jako je Západ versus Jich. Tento dichotomický pohled by pouze přispěl k jednostranným postojům a většímu násilí. Proto je pro EU nesmírně důležité, aby se tento vzorec dlouhodobě zlomil. Uvedl Timmermans. A teď z jiného soudku. Není dne, abychom nečetli něco o americkém herci Matthew Perrym, který nedávno v pouhých 54 letech zemřel. Tak se na to podívejme z trochu jiného úhlu. Vigiant News překladu Ostražitá zpráva, k tomu přinesl druhého, tedy na dušičky, zajímavý článek, který do češtiny převedla necenzurovaná pravda. Matthew Perry není zdaleka jediným hercem, který letos náhle zemřel. V Hollywoodu bylo takzvané covid očkování povinné, i když je na druhou stranu i pravda, že někteří prominenti si zajišťovali falešná potvrzení, jak později vyšlo najevo. Nicméně část hollywoodské smetánky zřejmě skutečně věřila propagandě genových injekcí a proto mnozí herci skutečně podstoupili jejich aplikaci. Matthew Perry byl sám velkým podporovatelem báječných covid vakcín a je tedy víc než pravděpodobné, že byl dokonce i posílen. Aktivně tyto látky dokonce propagoval a očkovaným nabízel tečka. Takových jako on je však mnohem více. Společné mají hned tři věci: všichni byli součástí amerického showbiznisu, všichni zemřeli v podstatně nižším věku, než jaký je běžný věkový průměr, a všichni měli aplikováno tzv. COVID očkování. Na seznamu 34 jmen jsou výhradně osobnosti známé v USA, mnohé z nich asi ani většina z nás nezná. Pokud by se do seznamu přidali také herci z jiných zemí, čísla by samozřejmě zašla do stovek. Celosvětovou kompilaci zemřelých známých osobností si můžete dohledat. Jde však o video zhruba tři čtvrtě roku staré, takže mnoho celebrit tam chybí. Matthew Perry, který nedávno náhle zemřel ve věku 54 let, není zdaleka jediným hercem, který letos nečekaně zemřel. Před ním zemřelo nejméně 33 dalších herců. Tento týden bylo oznámeno, že Tyler Christopher, známý ze seriálu General Hospital, zemřel ve věku 50 let. Zemřel na infarkt ve svém domě v San Diego. Minulý měsíc zemřela ve věku 38 let modelka a herečka z Playboye Tabby Brown. Příčina smrti není známa. Nedávno 53-letý herec Kate Jefferson na sociálních sítích oznámil, že mu byla diagnostikována rakovina. Minulý měsíc potvrdil jeho smrt jeho nejlepší přítel a herec Jamie Fox. Jefferson náhle zemřel 5. října asi měsíc po diagnóze. Americký herec Billy Miller zemřel v pátek 15. září ve věku 43 let. Stal se známým pro své role v seriálech jako je General Hospital a objevil se také v Suits. 15. srpna zemřel ve věku 40 let broadwayský herec Chris Peluso. Měli jsme možnost ho vidět v Mamma Mia a Evil. Loni dostal kvůli vážným psychickým problémům volno. Americký herec Mark Gilpen, známý pro svou roli v pokračování klasického filmu Čelisti, zemřel 29. července ve věku 56 let. Herci loni diagnostikovali dva nádory na mozku z níž jeden byl neoperovatelný. Ve věku 44 čtyři let zemřela 21. července herečka Šonka de Cure, která nedávno debitovala ve filmu Elvis. Byla nalezena ve svém domě v Nešvilu, kde žila se dvěma malými dětmi. 24. června byl britský herec Julian Sands po měsících hledání nalezen mrtvý. Sands zmizel v lednu. Herec byl na horské tůře v oblasti San Bernardino. Příčina smrti zkušeného turisty zatím není známa. 1. června ve Švýcarsku zemřela 41-letá hollywoodská herečka slovenského původu Katarina Paveliková. Po přeočkování se u ní rozvinula těžká neurologická porucha. Herec Main Batea, známý ze seriálu Breaking Bad, zemřel 1. června ve věku 52 let na následky infarktu. Podle jeho sestry Dian byla jeho smrt náhlá, protože nikdy předtím neměl problémy se srdcem. Anna Shay, známá díky hitu Netflix Blink Empire, zemřela nečekaně 1. června ve věku 62 let na komplikace mrtvice. Herec Stevenson zemřel 21. května ve věku 58 let. Brit, známý svými rolemi ve filmu Thor a seriálu Řím, Náhle onemocnil a zemřel v nemocnici. Byl v Itálii natáčet nový akční thriller. Příčina smrti není známa. Americký herec Lance Reddick zemřel v pátek 17. března ve věku 60 let. Reddick byl známý pro řadu úspěšných sérií, včetně The Wire a Fringe a Oz. V posledních letech se do povědomí širšího publika dostal především díky roli ve filmech Johna Vicka. V únoru nečekaně zemřel 28-letý herec Jansen Panetier z filmu Walking Dead. Zemřel na následky zvětšeného srdce v kombinaci s komplikacemi aortální chlopně. Srdeční onemocnění bylo zjištěno při pitvě. Ten samý měsíc se objevila šokující zpráva o smrti 34-letého herce Kudy Holonga. Stal se známým pro svou roli v seriálu Nickelodeon a Hollywood Heights. Kanadský lékař William Macky zkoumal všech 34 případů. 14 herců zemřelo na srdeční problémy, 4 ve spánku, 4 na krevní sraženiny, 4 na agresivní rakovinu a 4 na sebevraždu. Samozřejmě není možné tvrdit s naprostou jistotou, že všichni zemřeli v důsledku podání genové injekce. U některých byla zřejmě hlavní příčina jiná. Ale je velmi pravděpodobné, že tento preparát byl příčinou úmrtí u značné části výše uvedených amerických celebrit, případně mohl u někoho smrt uspíšit. Tak, to bylo okénko, které spíš patří do bulváru. No ale přesto. No a teď tu máme CZ24 News, čímž navážeme, volně navážeme na to předchozí. Lékař Jan Hnízdil varuje. Zločiny ministerstva zdravotnictví České republiky. Do Česka dorazí skoro 3 miliony vakcín proti covidu. Někteří praktici ji kvůli nezájmu ani nechtějí. Hospodářské noviny 10. října 2023 V situaci, kdy ministerstvo nedokáže pacientům zajistit antibiotika a další základní léky, Pokračuje ve zběsilém nákupu vakcín, k nímž ztratili důvěru nejen mnozí občané, ale i někteří lékaři. To je zločin. Více než stovka lidí se do posud obrátila na Ministerstvo zdravotnictví s tím, že požaduje očkodnění za očkování proti covidu. Po vakcinaci se u nich objevily zdravotní komplikace a po státu chtějí finanční kompenzaci až 100 milionů. Stát zatím nevyplatil ani jednoho poškozeného celkově odmítl 770 stížností. Důvodem bylo zpravidla neprokázání příčinné souvislosti mezi očkováním a újmou na zdraví, vysvětlil mluvčí resortu Jakob. Lidovky CZ, 24. ledna 2023 Pokud se snad někomu příčinou souvislost mezi očkováním a újmou na zdraví prokázat podaří, Očkodnému nevyplatí ministerstvo, zdravotní pojišťovna ani farmaceutická firma. Peníze na očkodné půjdou z daní občanů, tedy i z daní poškozeného. Poškozený se sám odškodní za nežádoucí účinky vakcinace, kterou zaplatil ze svých daní. To je zločin. V českých ordinacích se často nabízí možnost současné vakcinace proti chřipce a COVID-19. Jak se ukazuje, v případě kombinace s očkovací látkou Pfizer může existovat zvýšené riziko mozkové mrtvice, a to zejména u starších jedinců, řekl to epidemiolog a bývalý minister zdravotnictví Roman Primula v rozhovoru pro web TNCZ. Podle něj je navíc třeba zdůraznit, že vakcína neposkytuje přílišnou ochranu před dlouhým průběhem covidu. Extra CZ 2. listopadu 2023. Očkujte se proti covidu i chřipce v jednom dní, jako já vyzval v úterý na tiskové konferenci minister zdravotnictví vlasti Milválek 109, který apeloval především na seniory nebo pacienty s chronickými chorobami. Levé ramínko, pravé ramínko předváděl názorně. Novinky CZ 3. října 2023 Lže nám bývalý minister zdravotnictví a jeden z největších covidistů Primula nebo současný ministr Válek? Lžou, jak je potřeba. Lžou tak přesvědčivě, že jsou přesvědčení o tom, že nelžou. Minister a jeho úřad poslušně plní zadání globálních korporací. Nevyzkoušené vakcíny odebereme, zaplatíme, doktory zlomíme, do lidí je napereme, na vedlejší účinky nehledíme. To je zločin. Ministerstvo chce zakročit proti lékařům, kteří odmítají na pacienty žádající o očkování například proti covidu. Chtěli bychom do zákona dostat větší oporu pro sílu jednotlivých zdravotních pojišťoven, řekla vrchní ředitelka sekce pro ekonomiku Regnerová na sněmovním zdravotnickém výboru. V době covidové jsme na státní radě VZP probírali, jak je možné, že někteří praktičtí lékaři odmítají očkovat proti covidu a že je to jejich povinnost. To, jestli oni sami se nenechají očkovat, nemá být přenášeno na jejich pacienty, dodala. Novinky CZ 1.11.2023 Lékař je povinen být za všech okolností ve svých profesionálních rozhodnutích nezávislý a odpovědný. Lékař má právo odmítnout péči o nemocného z odborných důvodů. Lékař nemůže být donucen k takovému lékařskému výkonu nebo spoluúčasti na něm, který odporuje jeho svědomí. Píše se v etickém kodexu České lékařské komory. Za možné nežádoucí účinky vakcinace nenesou zodpovědnost ministerstvo pojišťovny farmaceutické firmy vakcinologická společnost Primula Válek, Konvalinka Kubek ani Maďar. Zodpovědnost má za všech okolností očkující lékař. K úkonu, který se neslučuje s jeho svědomím, nesmí být nucen. Ministerstvo zdravotnictví ve spolupráci s pojišťovnami chystá zásadní útok na lékařskou nezávislost a etiku. To je zločin. Lékař varuje. Ministerstvo zdravotnictví škodí zdraví. Předchozím příspěvkem jsme se dostali domů a doma zůstaneme. Je tu i nadhled live. Cizinec v Africe. Česká diplomacie opět ukázala, jak se dá již pokažené ještě více poničit. Je evidentní, že škody po pěti kolkových amatérech budou nedozírné a Česká republika se bude z jejich následků dostávat dlouhá desetiletí. Nelze přehlédnout, jak moc ideologické zatemnění ovlivňuje vnímání naší země zahraničím. A pokud to Fiala and Company chápou pozitivně, pak jsou to ještě větší dutohlavci, než jsme očekávali. Neustálé naivní rozdělování světa na černou a bílou našimi politiky i médií ovlivňující chování části české populace je kontraproduktivní. Postavit se bez ohledu na reálné dopady po každé na jednu stranu a většinou na tu špatnou se stalo normou vládní koalice. Absolutně chybí nezávislý a neutrální přístup stojící na principu nevněšování se do cizích konfliktů a sporů. Pojďme se podívat na pár úspěchů české diplomacie za posledních pár let. Za prvé, Čína versus Tajvan. Tajvanec a předseda Senátu vystačil, navštívil Tajvan ve vyhrocené době a vyvolal nevůli u čínských vládních představitelů. Jakoby nestačila protičínská retorika dlouhodobě vedená na politické i mediální scéně u nás. Vystrčil musel osobně do jámy lvové šířit českou osvětu, na kterou však nikdo není zvědavý. Čína investuje po celém světě, včetně USA či třeba Německa, kde skoupila přístav Hamburg. Jde o nejlidnatější zemi světa s nekonečným ekonomickým potenciálem, také vojensky schopná se přiblížit Spojeným státům. Má obrovský průmysl, mnoho potřebných nerostů, svůj vliv rozšířila na většinu Afriky a dobrým obchodním partnerem je i pro arabské státy. Jenže vystrčilo ODS, pěti koalici a americkým přisluhovačům to je jedno, takže se přidali na stranu Tajvanu který Čína považuje za své území, bejti značně rebelující. A aby toho nebylo dost, mobilní operátorka ve vysoké státní funkci Pekarová Adamová akci zopakovala i se svým klasicky arrogantním přístupem zase o kousek více naštvala čínského draka. To neznamená, že se nám chování politiků v Číně musí líbit, ale je to jejich země. Za druhé, Rusko versus Ukrajina. Rusové jsou vítězi poslední světové války. Slované a země stojící při vytváření světové rovnováhy na opačné straně než USA. Vlastní největší území, nejbohatší ložiska nerostného bohatství, jsou hrdí. Mají nejlépe vyzbrojenou armádu na světě, především v oblasti raketového vojska válcují zbytek světa. Jsou zvyklí na drsný život i přes mocenské ambice na konci minulého tisíciletí rozpustili sovětský svaz a dali svobodu mnoha národům, za což se jim tyto často odděčili pozváním američanů do svých zemí. Na což teď doplácí? Rusové velkory se přehlédli rozšíření NATO do střední Evropy a pobalských republik, ovšem u Ukrajiny řekli dost měli k tomu skutečně hodně důvodů, a to včetně spojenými státy zorganizovaného Majdanu a následné genocidy rusky hovořícího obyvatelstva. Národnostní nesnášenlivost překonala únosnou hranici a došlo k speciální vojenské operaci. Západ se samozřejmě naježil a začal podporovat Ukrajinu, nicméně tím přišel o dobré vztahy s Moskvou. Ta se otřepala, a po třech letech ekonomicky mnohem silnější než celý západ uchylující se k podrazům a krádežím. Přesto dokázali některé země udržet status jisté neutrality a s Ruskem obchodují nadále. Ne tak naši představitelé papeštější než papež. Dopady na celou zemi jsou fatální a budou ještě větší. V podstatě jsme poslední zemí fanaticky dotující Zelenského, tedy největšího defraudanta planety. Za třetí, Izrael versus Hamas. Dlouhodobý boj o území Palestinců podložený jednostranným nárokováním si historického území židovským státem, přičemž i to dávnověké osídlení tohoto kusu planety je sporné. Střed mezi muslimským světem a náboženstvím jehož historie je sice bohatá, ale otázkou zůstává, proč Židé patřili po většinu své existence k méně oblíbeným národům. Navíc tu máme sionismus, což je označení pro snahu ovládnout svět. Sionisté vlastní většinu světových médií, bank a korporací a tím i řadu vlád. Arabský svět se logicky přidává na stranu palestinců a odmítá ignorovat rozšiřování uměle vzniklého státu Izrael na území historické Palestiny. Muslimé jsou neméně hrdí a jsou zvyklí bojovat partizánsky, což může i nejlépe organizované armádě světa komplikovat situaci. Poslední útok Hamásu nadálku smrdí pod vodem a zdá se být záměrným podnětem k vyčištění Palestiny od palestinců. I přes obrovské schopnosti izraelské armády a proslulé tajné služby Mossad proniklo plno bojovníků do izraelských předsunutých osad a dle médií způsobili masakr. Celé je to podivné, ovšem následná genocida palestinců už odpovídá záměrům z celého západního světa krajany sponzorovaného izraelského vedení. Česká jelita, nebo elita, se hlučně přidala samozřejmě na stranu Tel Avivu a hrozně si diví, že byla v zápětí Sikelovi zrušena cesta do Saudské Arábie a Kataru, kde chtěl žebrat ropu nahrazující tu levnou a přístupnou ruskou dostali jsme další řádnou facku. Fiala momentálně cestuje po Africe, co tam dělá, to netušíme. Chce navázat obchodní vztahy v Etiopii a dalších státech? V Africe si nyní váží přátelství s Ruskem a Čínou, snaží se zbavit západního koloniálního imperialismu. Co můžeme z Afriky získávat? Ovoce, koření, drahé dřevo? A co jim nabídneme, když průmysl už nemáme a moc konkurence schopného s nejdražší elektřinou nevyrábíme? Nebo Fiala odjel jen proto, aby nemusel poslouchat informace o tom, jak moc je nenáviděný, neschopný a zaprodaný? Kolik nás jeho výlet stojí? Netvrdíme, že je Afrika nepodstatná, ale zastávající situace by měl Fiala sedět ve strakovce a hledat způsob, jak nás vrátit zpět na stoupající křivku ekonomické prosperity, nebo vzít alespoň realitu za správnou stranu a podepsat demisi vlády. Jistě uznáte, že důvodů k občanským nepokojům už máme dost. Jak je možné, že stále klid? A nakonec z dnešního, co se nevešlo, i jsem si nechal komentář Štěpána Chába. Jedna Jamila hozená od monitoru na ministrní Černochovou. Jamila Stehlíková, bývalá ministrině pro lidská práva a národnostní menšiny v Topolánkově vládě, proslula svými diagnózami od monitoru. Bývalému prezidentovi Zemanovi, vedena nejspíš láskou k němu, vyvěštila ve své diagnóze delirium tremens a hledala mu ochotně a ráda číslo na funebráky. A já si dovolím zahrát si na Jamilu. I já si středím jednu diagnózu od monitoru. Zkoumaný předmět Jana Černochová. Zaměstnání Ministrině obrany. Diagnóza megalomanství, šopaholismus, obsedantní odésáctví. Definice choroby. Závislost ve všeobecnosti definujeme jako nekontrolované nutkání opakovat své chování bez ohledu na jeho důsledky. V případě shopaholismu je daným chováním nakupování. Závislý člověk má silnou potřebu neustále nakupovat bez ohledu na to, zda kupované věci potřebuje. Tato forma závislosti se týká především žen, které nakupují oblečení, boty, kosmetiku, šperky, ale vyskytuje se i třeba že ojediněle u mužů, píše server Infopacient. Žel bohu je jejich definice značně zastaralá, protože to, co utratí běžná pacientka obsesivního nakupování, se nedá srovnat s útratou ministrině obrany. Navíc ministrině cenou strčí do kapsy všechny šopaholičky nákupem byť jediné stíhačky F-35. Její obsesivní nakupování v poslední době vedlo k nákupu válečných strojů BVP ze Švédska. Nákup 246 švédských bojových vozidel pěchoty CV-90 nevyjde na slibovaných 59 miliard, kde je vezmeme, když už jsme očesali důchodce a rodiny, ale na krásných 1,70 miliard, kde je vezmeme, když... No. Navíc jako bonus ze Švédska oznámili, že pekelné stroje přijdou očesané o některé výhody jako maskování. Takže zaplatíme asi o třetinu víc, ale dostaneme méně. To je dobrý obchod. Pro ministrní, která trpí šopaholismem, ten nejlepší. Podobně nejlepší jako nákup útočných, nikoli v obraných, létajících pekelných strojů F-35 z USA. Ty nám ministrně slíbila za asi 110 miliard. Nedodala, že přestavby a změny infrastruktury nás vyjdou na 400 miliard. Kde je vezmeme, když. No. A to je cena, za kterou nakupují královny diagnózy. Že bychom si prodloužili vlastnictví gripenů, které jsou obratné a nemusíme pro ně s infrastrukturou dělat lautenic. A jak bychom pak asi uspokojili tu naši šopaholičku? Vždyť by v ní bouchly saze a poslala by půl republiky na převýchovu do Libavé. Takovou dračici neuspokojíme nákupem několika málo pixliček s diabolkami, které by se pro tu naši armádu hodily nejvíc. Už jen tyto dva nákupy republiku, tedy daňového poplatníka, přijdou na krásnou půlku bilionu korun. Přičemž letos poprvé v historii jsme řízením ODS překonali hranici 3 bilionů korun státního dluhu. Ministrině Jana k tomu přidá půl bilionu. Ne hned. Je to s odloženou platbou, kdy za útočné létající pekelné stroje F-35 budou solit z eráru příští vlády, takže k prosperitě se, pokud společně v desetimilionovém davu neuděláme na principu Bonnie and Clyde nějakou tu banku, nepropracujeme. Není šance. Šopaholici popisují pocity při nakupování jako silné napětí, neodolatelnou touhu. Po samotném nákupu se na chvíli projeví negativní emoce, jako výčitky svědomí, zklamání z vlastní slabosti, avšak to jim nezabrání, aby zopakovali bláznivý nákup znovu. Zhrnuje pocity ministrině Černochové, server Infopacient, určitě to popřou a budou tvrdit, že popisovali šopaholismus jako fenomén, nikoli chování naší ministrině. No ale věřte jim to, když máme v paní Janě tak krásný příklad. A protože má paní Jana státní šajtoflik neutahání, chytili fantas i při vyjadřování k veřejnému dění. Její pokus zbavit republiku mezinárodního ukotvení v OSN je nádhernou ukázkou vysokého sebevědomí v hlavě trochu pomateného jedince. Její dupání nožičkou nad tím, že Irán má předsedat radě OSN pro lidská práva, když té radě právě předsedáme my, je výstavní. Ukazuje, jak hluboko přehluboko klesla česká politika, když už ani ministrině neumí zvednout telefon nebo dvě minuty hledat na internetu, aby si zjistila skutečný stav věcí. Na tož, aby něco takového vůbec věděla. Místo toho je schopná pálit mosty na základě vlastní jedinečnosti, vys i její prohlášení z počátku války na Ukrajině. Ukrajina vystřelila dvě rakety na Polsko, paní Jana bez použití rozumu hned hurtovala vojenské síly dobývat Sibir. Mohli za to samozřejmě rusové, ač rakety vystřelili Ukrajinci. Prostě paní Jana, zbrojnice naší upadající politiky. A že nemůžeme mít na vrcholu republiky chorobného jedince, Nahlédněme do historie. Římský císař Nero. Ten pro tu chvilku opojení nechal zapálit Řím. Jana Černochová pro tu chvilku opojení z nákupu zlikviduje státní rozpočet na desítky let dopředu. Z dluhu díky ní nevyjdeme. Císař Kaligula, aby si dobil věhlasu, bojoval proti Poseidonovi, bohu moří a vod. Nahnal svá vojska do moře a přikázal jim meči sekat do spouzejících vln. Do Říma pak věl slavnostně jako pokořitel samotného boha Poseidona. Jako paní Jana svou lachtaní ručkou šermuje šavličkou do mořských vln a těší se na ovace, kterých se jí dostane. Tak co, menší důchod? Méně peněz na uživení rodiny? Ale snad byste to Janičce nekazili. Je nakupuje. Aspoň ten konec bude dřív. jsme na konci dnešního, co se nevešlo do včerejšího monitoru. A tak se od mikrofonu studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nasledanou.